Tak jo, zdravím všechny. Já jsem Jan Havlíček a pro Seznam.cz vedu vývoj v jedné z divizí. Ta divize se zabývá vlastně e-mailem a mapama.cz. Na mapách pracuji už asi 9 let. Tak jo, budu tu mluvit o mapách.cz, což je portál, který asi nemusím představovat. Schválně, kdo z vás zná nebo používá mapy.cz, zvedněte ruku. To je docela velký počet. Takže mapy.cz jsou mapová služba, hlavně zaměřená pro Česko, ale samozřejmě poskytují data pro celý svět. Tak já jenom zmíním vlastně věci, které mě tam přijdou skvělý. Poslední dobou hodně vylepšujeme vlastně recenze a jinou uživatelskou zpětnou vazbu, takže přidali jsme poslední dobou třeba strukturovanou zpětnou vazbu, kde u restaurací jde hodnotit třeba obsluha a kvalita jídla a podobně. Mapy.cz vás odnavigují přes CarPlay nebo přes Android Auto, pokud to vaše auto podporuje. A mně přijde naprosto skvělá feature je to, že si můžete stáhnout státy nebo okresy do offlineu a pak pracovat úplně offline. Tak téma prezentace je, odkud berem data a na jakých technologiích jsou mapy.cz postavené, ale samozřejmě do 15 minut se vejde ne zas tak moc detailů. Takže to bude spíš takový přehled. Tak služba jako mapy.cz stojí a padá na datech. Můžete mít sebelepší hledací algoritmus, ale pokud v databázi prostě nemáte tu entitu, kterou uživatel hledá, tak prostě smůla. Takže část dat si udržujeme sami, máme mapovou redakci, která se stará o zakreslování vlastně všech entit, jako trasy, lesy, cokoliv, města do mapy. Ti se starají o Česko, dřív se starali i o slovenský data, ale to už by nebylo pro nás udržitelné, takže na Slovensku bereme data z jiných zdrojů, o kterých budu mluvit. Tak kde to jinak nejde, tak vlastně data kupujeme, takže třeba pro Česko letecké snímky nebo nějaký dopravní data nezbývá než koupit. Část dat vlastně nám poskytují sami uživatelé, takže nahrávají například fotky nebo recenze, které potom vlastně poskytujeme dalším uživatelům a tím se vylepšuje ta služba. A největší část jde vlastně z nějakých volně dostupných zdrojů. Například nedávno jsme přidali spoustu leteckých snímků po Evropě a importujeme například adresy, pokud to jde od státní správy, jízdní řády, kde to jde, kde se dá sehnat. A vlastně to, co mám v rohu, tak je tlačítko nahlásit chybu, podobné tlačítko je i v aplikaci, takže pokud najdete nějaký nedostatek v mapě, tak přes tohle tlačítko se dá vlastně hlásit a mapová redakce si to přebírá a vlastně podle toho tu mapu aktualizuje. Tak, když to jinak nejde, tak nezbývá, než si ty data vlastně získat sami. Takže například jsme dělali projekt Panorama, kde jsme si postavili auto na snímkování panoramatických snímků. Takže od začátku až od výroby vlastně toho samotného systému, po ovládání těch kamer, software na sešívání a samozřejmě výdej k uživatelům, a přes anonymizaci, takže tohle jsme si všechno vlastně postavili sami. V tuto dobu máme nějakých 75 milionů snímků a jsou to prostě stovky terabajtů dát, ale vlastně už v tuto dobu už nám to fotí externí dodavatel. A na Slovensku bohužel tohle neplánujeme, ty náklady jsou obrovský a nevyplatilo by se nám to prostě. Tady je jenom rychlý slideshow, takhle vypadá vnitřek té snímací hlavy. Tohle je vlastně auto verze 1, auto verze 2 a jak jsem říkal, auta z různých důvodů už nejezdí. A teď nám vlastně fotí externí dodavatel, nizozemská firma Cyclomedia. Tak, budu tu mluvit hodně o importech dat, protože to je, odkud pochází většina těch našich dat. A držíme se pár zásad, jakože neděláme jednorázové importy, protože tím si jenom zakládáme vlastně na data, která zastarávají.
a snažíme se ty importy dělat inkrementálně. Je o dost jednodušší prostě všechna data smazat a nalít to znovu z nějakého zdroje, ale mnohem těžší je řešit jenom ty rozdílové změny, ale my ty rozdílové změny potřebujeme kvůli tomu, aby jsme například udrželi identifikátory těch entit a aby jsme měli třeba historii změn, podle které pak jde něco dohledávat a podobně. A navíc ty importy často mají nějaký překryv, že se to importuje vlastně z více zdrojů jedna entita. Nejkomplexnější import je OpenStreetMap, tam vlastně importujeme data celého světa a je to tak komplexní, že na tom děláme už několik let a pořád to vylepšujeme a je tam pořád dost práce. Další menší importy jsou, že spolupracujeme vlastně s Booking.com, odkud si přebíráme data hotelů a vlastně pak dostáváme i nějaký provize, když si za to uživatelé něco koupí vlastně s proklikem z map. A pak tam jsou menší importy z Wikipedie, z Wikidat, odkud čerpáme strukturovaný data. A pak vlastně, odkud to jde, tak bereme data, takže od státní správy, od dopravců, jízdních řádů a podobně. Tak, ten OSM import, trochu podrobněji. Tam je vlastně dostupný nějaký dump všech dat prostě celého světa, jako nějaký protobuffer, a pak vlastně tam jsou XML-ka s rozdílovými změnami, které nám vyhovují víc, protože to můžeme mít aktuálnější. A v OpenStreetMap jsou vlastně jenom tři typy entit. Jsou tam nějaké body, jsou tam nějaké čáry a jsou tam relace, které je nějak propojí. A podle těch tagů, které mají, tak bod může reprezentovat buď, já nevím, strom, nebo to může být město, jenom čistě podle toho, jaký má nějaké další atributy. Ale vlastně při tom importu, jak jsem říkal, dělali jsme na tom několik let a děláme na tom dál, tak vlastně je tam několik problémů. Za prvý, ty tagy nejsou nějak, nemají vynucený formát. Takže vlastně lidé tam zadávají různé věci, občas je to těžké vlastně zpracovat strojově, zvlášť proto, že různé státy mají různé zvyklosti a například město lze zadat jako mnoha způsoby, takže jenom říct, která entita je město, je problematické. Řešení je prostě mít tam tunu kódu, která řeší všechny corner casey, které se tam můžou objevit, samozřejmě ne všechny, jenom většinu z nich. Tak, druhý problém je, že vlastně entita v OSM nemusí být entitou, kterou chceme my naimportovat. Takže třeba řeka se skládá z několika krátkých úseků a my to potřebujeme slepit do jedné řeky. Město může být složeno z relace, z bodu, který zadává centrum města a z nějakého polygonu, který zadává okraje. Takže potom, pokud se nějaká část změní, tak my musíme všechny ty entity vlastně zase si vytáhnout a rebuildnout z toho tu entitu. A zvlášť proto, že třeba řeka může být zároveň hranicí státu, takže když někdo zpřesní například trasu té řeky, tak se změní hranice státu, tak my zase musíme i přebuildit i ten stát a podobně, takže je to velmi komplikovaný proces. Ale vlastně proč to potřebujeme je, že na OSM, když si vyhledáte tady Danube třeba, tak vlastně najdete kousky Dunaje různě v Maďarsku, na Slovensku a podobně, ale na mapách, když uděláte ten samý dotaz, tak vlastně dostanete celou entitu a ten popisek, který tam je, tak je navíc naimportovaný z Wikipedie, protože to právě interaguje s těmi dalšími importy. Tak, třetí problém je vlastně buď vandalismus, jako se všemi otevřenými daty je bohužel takový problém, anebo data zadaná omylem. Některé ty entity asi nemusí, nebo některé ty problémy jsou bez komentáře. Například tady je, že někdo neví, jak se jmenuje ta sopka, tak tam napíše unknown, ale bohužel to, že to nejsou strukturovaná data, tak prostě to se bere jako název té entity. A tohle pak v OpenStreetMap je. To vpravo potřebuje trochu víc komentáře. Vlastně někdo zadal k nějaké americké vesnici, doplnil Wikidata, ta vesnice se jmenuje Sydney, tak si vyhledal na Wikidatech Sydney a doplnil tam vlastně ten QR kód, který je tady dole vidět. Ale bohužel to je kód, který patří tomu australskému Sydney, takže jednu chvíli jsme měli Sydney někde v Americe. Tak. Pak vlastně jenom zběžně už vlastně ty importy z Wikipedie, z Wikidat, zdají se stáhnout kompletní vlastně data, u Wikipedie to není zas tak velký, ale problém je, že je to zadaný nějakým markupem,
který se zpracovává velmi obtížně a protože my potřebujeme ten výstup v jiném formátu, tak jsme si museli napsat vlastní parser vlastně v Pythonu, který ten markup parsuje a vyhodnocuje. Pak Wikidata, tam to jde taky stáhnout jako JSON, který má teda zabalený má 70 giga, rozbalený má několikrát víc, takže v Pythonu se nedá použít JSON loads na to, abyste to načetli a sparsovali, musíte použít něco chytřejšího. Tak, tady jenom trochu k renderu a k videu, jak to zhruba funguje vlastně. Z OSM a český data zpracováváme CPE metodo Postgresí databáze, z toho vyrábíme data vlastně pro aplikace, pak vlastně z toho renderujeme dlaždičky, ale ne všechno jde předrenderovat, protože svět je obrovský, tak tam renderujeme potom ten zbytek dynamicky, jenom si to přechroupáme do nějakého formátu, ze kterého je to rychlejší. A úplně bokem se řeší věci jako hledání, routing, o kterých mluvit nebudu. Ale dole vidíte seznam věcí, které tady vůbec nemám zahrnutý. To by bylo několik takhle velkých diagramů, jak to vlastně všechno funguje. K tomu renderu tam používáme open sourceový tool Mapník, kterým to vlastně renderujeme. Je tam zásadní problém v tom, že ty data Česka a zahraničí jsou diametrálně odlišná a jsou v úplně jiném formátu, takže to vlastně renderujeme dvakrát a pak to na hranicích slepujeme. Tady je na hranicích, že to není zas tak moc vidět. Občas je vidět, že se změní typ silnice, ale plus minus je vidět, že to na sebe sedí. Tak, tady jenom rychlá ukázka, jak se vlastně to renderuje, takže tady vlastně je vidět, jak postupně ten renderer skládá tu mapu, jak tam přidává entity. Každý krok je vlastně několik vrstev. Občas, když se vám zdá, že se tam něco nemění, tak je to nějaký malý detail, třeba nějaký most nebo něco. A je vidět, jak se skládají silnice tak, aby vlastně na sebe navazovaly, a zvlášť, když jsou nějaké odbočky a podobně. Takže tady jenom taková rychlá animace, texty jdou vždycky poslední, ty jsou nejtěžší. Tak, to byla ukázka. Tak, teďka ve zbytku budu mluvit o technologiích. Máme to postavené na Pythonu a C++, hlavně ty věci, které musí být rychlé, jako, protože třeba obsluhují 10 000 requestů za vteřinu nebo pracují s velkým množstvím dat, tak vlastně jsou postaveny v C++, na některých místech používáme Golang. Zbytek je z větší části v Pythonu, protože to třeba čeká hlavně na databáze nebo na jiný vlastně servisy a proto tam ta rychlost není tak kritická a vyvíjí se prostě v tom o dost rychleji. Na frontendu samozřejmě není moc na výběr, ale tam většinu máme vlastně v TypeScriptu. Pak máme mobilní aplikaci, ta je psaná v Kotlinu nebo ve Swiftu, záleží na platformě. Ale má to jádro na vykreslování mapy je vlastně psaný v C++, aby nemuselo být dvojitě, protože to je ta nejkomplikovanější věc. Pak vlastně hodně pracujeme s databázemi, většinou používáme Postgres a PostGIS, to potom zmíním ještě trošku detailněji. Na hledání se vlastně používá Elasticsearch, většina serverů má před sebou Nginx a typicky je to jako většinou open sourceové. Tak teďka trošičku o Postgresu a PostGISu. Vlastně Postgres je běžná relační databáze, PostGIS je do toho rozšíření, který vlastně umožňuje pracovat s geometriemi. A hlavně umí udělat geometrický index, takže se pak dá dotazem, který tady mám zmíněný, například z nějaké textové reprezentace, udělat nějaký ten geometrický typ a pak přes ST-intersect prostě najít entity, které s tím bodem mají nějaký geometrický průnik. Je to velmi rychlý, udělá se to přes index nejdřív těch bounding boxů a pak se udělá přesný text, test a databáze to všechno vlastně zastřeší. Pak samozřejmě se dají skládat mnohem složitější věci. Tohle je běžný kus SQL, který používáme. A samozřejmě nějaký specializovaný tool by byl rychlejší než použít vlastně Postgres a do toho rozšíření, ale vlastně tím, že je to hrozně obecný, tak se nad tím dají dělat prostě on the fly nějaký analýzy. Tak, trochu víc těm technologiím, říkal jsem, na čem je to postavený a teďka jak to běží. Vlastně mapy je vlastně nějaká snůška mikroservis, je jich přes 200, jsou zabalený do Docker imageů a běží to pak v Kubernetes clusterech.
a věří to i na vlastně našem hardwareu, máme vlastní serverovny, máme 3 celkem a 2 z toho si vlastně Seznam postavil. Možná si říkáte, proč mikroservisy a Docker a Kubernetes, že to jsou takové ty vyhypované věci, které vlastně nikdo nepoužívá a jenom o tom všichni píšou a mluví, ale prostě nad určitou velikost to rozhodně má smysl, protože když na jedné věci dělá víc týmů, tak umět to vlastně testovat zvlášť a deploynout zvlášť je hrozně velký plus. To samé, že různé části mají různé požadavky na zdroje. A taky, když vám nějaká servisa vlastně lehne, tak ten problém zůstane izolovaný. To je velká výhoda a taky se to dá nezávisle škálovat. Kubernetes ten zase zajišťuje to, aby prostě se šetřil hardware, že ten cluster si sám naplánuje, kam kterou servisu prostě umístí, kde bude běžet a zajišťuje, aby běžela vždycky v tolika kopiích, kolika je potřeba. Tak, pak tu mám jenom slide s technologiemi, které používáme, většinu jsem tam zmínil, ale jinak je to za mě všechno. A kdybyste chtěli vidět víc, je mi jasný, že tohle byl jenom takový přehled a nešel jsem zase tak moc do hloubky, ale budu na stánku Seznamu tady nahoře, takže klidně se zastavte na pokec. A Seznam tam má i nějakou hru pro vývojáře, kde můžete něco vyhrát, takový kvíz. Tak jo, za mě je to všechno.